Žádný spěch ani hluk velkého města a příroda na dosah ruky. Vítejte v Níměřicích, nedaleko Mladé Boleslavi. Aktuálně vám zde nabízíme pozemek určený k výstavbě rodinného domu. Je rovinatý a jeho plocha 1160 m2 zaručuje dostatek místa pro vybudování vašeho životního snu i s dostatečně velkou zahradou. Byl zde zhotoven hydrogeologický průzkum na čistírny odpadních vod, optické připojení k internetu, v blízkosti se nachází i vysílač telefonního operátora. No a samozřejmě nechybí sítě jako elektřina a voda. Pro vznik nového sousedství byla vybudována i asfaltová komunikace. Jedná se o ideální místo pro bydlení v náruči přírody s výbornou dostupností do nedaleké Mladé Boleslavy. Od veškerých služeb a rozmanité občanské vybavenosti, včetně lukrativních pracovních příležitostí, vás bude dělit pouze 15 minut cesty. Hledáte vhodné místo pro váš nový domov a dáváte přednost klidu a pohodě před městským ruchem? Kontaktujte makléře. Rád vám sdělí další informace. Pozemek v Níměřicích čeká možná právě na vás.